Toto video je jedno velké zamyšlení nad tím, co vlastně říkáme, co chceme a jak se ve výsledku chováme. Pokud mám zůstat u YouTube, tak bych chtěl jako příklad uvést kluky z Mad Bros. Určitě si vzpomenete na jejich začátky. Vylítli rychle nahoru a byli to právě oni, kteří se stali objevem roku 2014. Hodně tomu přispělo to, co točili. Nechutné a pubertální videa, to dětské publikum vždy přitáhne. Tohle si ale kluci postupem času uvědomili a tak začali měnit svoji tvorbu. Zlepšovali se a pomalu se blížili k tomu, co chtěli dělat oni sami, bez toho, aby se za to museli stydět nebo poslouchat, že je to pro děti. V té době stále více bylo slyšet nespokojené diváky YouTube. Chtějí dospělá videa a dospělou tvorbu. Ale co to vlastně je? Já myslím, že kluky štvalo to, jak jejich diváci viděli, že když natočili nějakou blbost, tak to mělo mega úspěch. A když dali hromadu času do nějakého velkého projektu, třeba filmu, tak ty ohlasy byly mnohem menší. Já to měl úplně stejné. Když jsem udělal blbost s gifama, mělo to stovky tisíc zhlédnutí. A když třeba příběh, který měl lidem něco dát, nebo video k zamyšlení, tak ta čísla byla zanedbatelná. A pak jsem si uvědomil, že to, proč nás vy diváci vlastně sledujete, je to, že vás bavíme, že vám zlepšujeme náladu, anebo plníme ty chvíle, kdy se nudíte. Není to proto, abychom vás poučovali, abychom vás moralizovali, ani abychom ve vás probouzeli umělecké choutky. Protože tohle vy u videí na internetu nehledáte. Alespoň ne v takové míře, aby to jejich tvůrce uživilo. Proto by si měl každý tvůrce jádro své tvorby zachovat. Můžete to vidět třeba u těch nejvíce úspěšných, jako je Jirka Král, Fety Pillow, Ment, Pedro nebo Gamer. V podstatě se drží toho, jak je diváci znají od začátku. To je důvod, proč mají dlouhodobě stabilní čísla. Lidi nemají rádi změnu. Na druhou stranu mě pak mrzí, když se YouTuber rozhodne, že bude lepší, že svoji tvorbu posune na jiný level a pak pod videí čte takové komentáře. Já chápu, změna je těžká, ale nějakou úctu by si měl člověk zachovat i k věcem, které se mu nelíbí. Přeci vám jiná jejich videa v minulosti spravila náladu a vytvořila úsměv na tváři, to tak snadno a rychle zapomenete? A ještě jedna věc. Od kluku z Mad Bros to chtělo fakt koule tuhle změnu udělat, protože z relativně fajn a snadné tvůrčí pozice se dostali do pozice, kde ukazují, že umí točit videa na úrovni profesionálů. Jen cílovka jejich diváků to prostě neocení v takové míře, jak by si zasloužili. Ovšem, pokud už ta změna přijde a jsou tu ta vámi vyžadovaná dospělá videa, tak nadáváte, že chcete zpátky blbosti, že chcete zpátky starý Mad Bros. Protože ty vás bavili a na ty jste rádi klikali. Takový vy jste. A vždy budete. Ať už děti, nebo dospělí. Základ je být upřímný sám k sobě. Protože můžete chtít sebe lepší YouTube komunitu. Ale když něco chcete a pak se k tomu otočíte zády, když to máte, je neskutečně dětinské. A to je ten důvod, proč YouTube upadá. Není to nové logo YouTube, ani vzhled. Není to komercionalizace YouTuberů. Jsou to diváci. Ti určují trendy, ti tvoří hvězdy a dělají z dětí z pokojíčku milionáře. Přemýšlejte o tom. Co vlastně na YouTube chcete sledovat? Popište mi jednou větou to, jaké by pro vás bylo ideální video.